taky jsou to, jsou to ty zápasy, kvůli kterým prostě člověk hraje hokej, otočka, hodně gólů, lidi, super. Tak jasně no, tak samozřejmě, hlavně když se vyhraje, tak je to super a jsme rádi, že jsme to strhli na svou stranu, když dneska nám to štěstí ještě tolik nepřálo, ale šli jsme tomu naproti a otočili jsme to velkou vůlí potom. Jak drahý to bude mít golman, protože jste to za něj trošku jako vytáhli, přece jenom možná dva, možná tři góly a sešli za něj. Vůbec, my mu ještě dlužíme tolik dobrých zápasů, co nám vychytal své. To byla povinnost pro nás to pro něj vyhrát dneska a dostal takový nešťastný gól, takže pro nás, jak říkám, pro nás povinnost to pro něj udělat. Uklidňoval Jágr třeba tým, ať se nerozptylujou tou oslavou, ať prostě se soustředěj. Ne, já myslím, že on to nevěděl, no, jsme teda, aspoň co jsme to, tak si myslím, že nevěděl o žádné oslavě, ale ne, se to moc neřešil. Ani. A tam, když Voráček mu říkal, ať má dítě, tak on se naklonil snad na vás, něco vám tam říkal Jarda nebo na někoho jiného? Ne, nevšiml jsem si, ne. Mně určitě ne. Stahujete Litvínov, tak už se trochu koukáte i třeba dopředu a nejenom na Zlín. Tak koukáme oboma směrama, pořád je ještě hodně zápasů a musíme se soustředit na to, jsme hráli, je to takový kliše, ale prostě musíme hrát tak, jak hrajeme a ještě líp než dneska. Dneska jsme už tam měli takový chyby, které jsme v posledních zápasech nedělali, takže hrát jako hrajeme a věřím, že to ukopeme na nějaký lepší místo než tu baráž. Tabulce aktuální formy jste mezi nejlepšíma, první až čtvrtý. Kde se to zlomilo teda? Protože ten podzim nebyl tak dobrý. Těžko říct, kde se to zlomilo, nevím, tam těžko vypíchnout jeden moment, prostě nějaký změny byly a jsme rádi, že od té doby se to daří prostě a vyšlo tam. Chápu, že tam ta událost okolo celý ceremoniály a tak, bičovalo to ten tým trošku k tomu, aby naopak ta otočka potom přišla i ten dárek, potom ty s těma třeba bodama je vlastně nejlepší, který mohl nastat. Jsme chtěli získat tři body, jsme věděli, že Litvínov prohrál, že Zlín prohrál, takže jsme po druhé třetině si říkali, že prostě potřebujeme to ukopat na nějaký bod a říkám, to vůli a bylo to cítit z toho týmu, i jak jsme dostali ty nešťastný góly na začátku, tak prostě chyby tam byla, ale nehráli jsme špatně a věřili jsme, že to otočíme, se povedlo. Ten první váš gól, jsem si k němu mohl trochu vrátit, protože bylo to cílené, ale jak to si tam tušil, tam místečko o nohu golmana, nebo to bylo na zdařbu, trošku postavit? Tak já jsem to zkoušel do toho golmana trefy, tam nikdo nebyl, že jsem zkoušel jsem se dívat na ty spoluhráče okolo a hodit to do brankoviště, aby to nečekal, byl začátek zápasu, takže to je vždycky takový, že se to dá vyzkoušet a jsem rád, že to vyšlo. Dneska jenom ty divácký kulisek, vlastně to všeho promluvil covid, byly limity a takovýhle věci, teďka i ty 50. Nejlepší zatím atmosféra v současné sezóně? Tak dá se to tak říct, asi jo, samozřejmě k tomu pomohla ta výhra a hodně gólů, takže asi jo.